Nedáš. Tak Ečko. Jak mám tlumit tohleto? Jak mám tlumit? Asi jenom takhle? No normálně, když to pustíš jako. No to je tak jak, hele, ukáž asi to, já takhle nevím totiž. To Cčko mě zajímá. Počkat, Cčko je takhle? Tak já jsem hrál blbě. Tady na těch dvou teda. No, A já jsem to hrál takhle? to hrál Fko celou dobu. To jsem hrál Ečko, ne? To je Fko, pod Cčkem je Fko, že to máš jako klasicky na kytaře, nebo ty nevím, že máš to na kytaře. Jdeš mu to dělat, tak jedem. Já si to musím držet někde, kde... Je to tady? Tak jedem. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Staje kožáda ze starou brá je stromová. Podívej se na světě, jsou naklepunováma. Na konci té cesty trvíte. To umím. No a to takhle, to hraješ takhle tady, když máš ten věčku právě. Aha. To je ono. Já bych to nejradši hrál tady takhle, já nevím proč, já jsem vůbec nějakému... Tak jdem. Jestliže nesmopí bylo, který ti odpravil, ty přebář. Boháčů měl brát chudáků, dával za svět přátel vám, abyste ho mohli znát. Já jsem na ženu svou, že nechal Bohu. A tři děcka říkám vám, ale tohle přítel haďme, jen vážím to zradí, já vím, Ty vole, C7 jsem objevil. Intuitativně. A tak na začátek dobrý, jo. Akorát se musím... Bylo zase v Cčku, jo. Ty mě trápíš, jo. Já si mě furt pojede ta ruka zase, nevím proč, asi jsem líne. Aha, ještě si tady držím, a to bych asi taky neměl si tady držet. To je to nechutý vůbec. To je jenom takový ty, to se zrovna takovýhle věci tě odnaučí v začátku. Au! Musíš to takhle chytit, normálně takhle položíš. Jako takhle? Ale on totiž třeba takhle, tady tě Bobišová hraje takhle, tam má takhle ruky. A jakož já mám pustou. A to, my se tak jako neumím. A takže tady ten prst jako nemám. No, jako můžeš, no já taky takhle mívám. Ale hraju takhle normálně a úplně šetřím místem, není jako Si myslím, jak by tam bylo málo místa, viď? No. Jako kdyby tam měl hrát ještě někdo jiný. Jiná Čirka Petru povedal, že se ztratíš, tak může to tu pustou strunu, že to pro nikdo stejně neslyší. Ale máš třeba Kterou? Tady tu? tu pustou, no. Jen takhle? Jako tady někdo. Tak to vyhrál furt. Že to pro nikdo neslyší, tak to pro jedno, že tam jako vlastně takhle asi jako je. Budu hrát GD. GD? Tak jdem. Hej Nandej, na sebe modrý džíny. A stále jistý udusaný hlíny. Hej to a už je ráno, tak oči otvírej, šlapej dál. Dál ke všem čertům. Tohleto je místo pro platí. A šerif náš nerozumí dětů. A jak jsme číkláka, tak začne řádit jak to dám, šlapej dál. Tam tu šel? Tam nejde přehodit